Široké údolí řeky Sázavy a dramaticky zvlněná krajina plná luka lesů. Právě zde leží obec Nespeky a já tu mám pro vás na prodej krásný stavební pozemek. Pozemek o výměře 817 metrů čtverečních leží nad obcí a je jižně orientován. Je z něj krásný výhled na okolní krajinu. K pozemku je příjezd zajištěn po obecní cestě. Elektrická přípojka se momentálně realizuje. Podobných pozemků není v této lokalitě mnoho a jen výjimečně se prodávají. Zaujal vás tento pozemek? Neváhejte se na mě obrátit, rád vám řeknu o pozemku více informací.